Takže čau, máme den před odjezdem na akci Noc gladiátorů, která se uskuteční v Lučenci, kterou jsem sám... Pičo! Máme den do odjezdu na akci Noc gladiátorů, která se uskuteční... Co melu, pičo? Takže čau, máme... Co jsem to předtím říkal? Máme den před odjezdem. Takže čau, máme den před odjezdem na akci Noc gladiátorů, která se uskuteční v Lučenci na Slovensku, skoro až u Maďarska. Spoustu zápasníků od nás agentury tam bude zápasit. Dominik Toporcer, Marek Budínský a Míša Vodák. Plus jsme taky pomohli sestavit hlavní zápas mezi Jeremy Kimbalem, který zápasil jak v oktagonu, tak třeba nejpresnější lize světa UFC, proti velmi nadějnému ukrajinskému zápasníkovi Danielu Kartavejovi. A moc se na ten gala večer těšíme. Jedině, co se teda moc jako netěšíme, tady s kameramanem, že nás čeká asi zhruba 13 hodin cesty autem, což při tom, že já budu řídit, tak na to se fakt hodně těším, no. Ale věřím, že ta akce bude super a už teď se nemůžu jako dočkat, protože vím, kolik si s tím organizátoři dali práce, tu kartu celou sestavit. Ta karta je úplně super na to, že je to v malém městě jako Lučenec, takže si myslím, že to je úplně skvělý tam mít hlavní zápas někoho z UFCčka a upřímně jako fanoušek se fakt jako těším, takže vám přineseme celou akci, rozhovory s šaten, různé věci ze zákulisí, přímo z klece, u klece. Máte se fakt na co těšit, dáme s tím fakt práci a zítra vyjíždíme. Takže čau, punk. Ejo, dobrý ráno. Je 9 hodin ráno a my právě vyrážíme směr Lučenec. Je 9 ráno, nekřesťanský čas, ale jsme umřeli. Okay. Hele, jedeme do Lučence, čeká nás asi 6,5 hodiny za volantem. Bereme ještě do Klučinu v Brně. A postupně asi budeme nějak tu cestu to bude takový nezábavný asi ta cesta, ale jako podle mě docela zábavný, protože já za volantem jsem docela raplem, takže možná... On je docela pirát silnic, bych vám. To je Josef Dostál, boss Náchodského podsvětí. Vyleženě, no, Al Capone. Takže budeme to sem prostříhávat postupně. Jo. Že nás nezapomínejte sledovat, no. No, tak nějak asi. Uvidíme se a hlavně bude moc kontentu pak z té akce, ale asi tam hodíme něco z té cesty a bude snad prdel, no. Tak uvidíme. Bude prdel, to se spolehněte. Přátelé, kamarádi, právě jsme najeli na dálnici směr Brno. Jak se zatím cítíš, pane řidič? Strašná cesta, to je peklo tohle. Ale jako ještě se to dá, čekal jsem to horší. A podle mě to nejhorší nás čeká, ty voko. Jakože teď jenom co bude do té Bratislavy bude v pohodě a pak podle mě přichází Asie a tady ten kokotně předjíždí zprava, to jsi docela čurák! to tam pak... Mrtko! Kámo, co? Viděl co? To je dobrý blázen do píči. Takže prostě lidi na silnicích už chytají teplo do hlavy. Kámo, co? Už začí. Kámo, jaký mrdanec, to jsem neviděl. Kámo, to předjel z toho. Oni se předjíždějí zleva, zprava, z boku, z vrchu, ty vole, tady. To je v píči normálně. Za chvilku budeme v Brně, tak asi za hodinku. Tak nám přidá třetí a poslední člen naší výpravy. A bude to bardzo moc. A kam pak pokračujem? Lučenec. Noc gladiátorů. Super akce na to, že to je prostě v malém městě. Tak super jako event. Super jako lidi to dělají, takže pecka a mám tam spoustu zápasníků a všechno to víte dneska. Bude to dneska pernější, některým klukům půjdu do rohu. A já s tebou s kamerou? No, samozřejmě. A bude legranda, seším se jak svině. Takže za chvilku jsme v Brně a dáme vám další echo, až budeme v Brně. Mekáče. Čau.
A co máme jako říct, piče? Já jsem za debil, tak jsi debil. Nabrali, vole, ne? Tak už to točíš? No jasný. Dobrali jsme stopaře. No, tak můžu? No. Tak nám tady bylo líto pár lidí, co tady chodilo venku, takový jeden bezdomovec tady místní. Jsme tady nabrali jedno bezdomovce. Díky moc kluci, Teď už moc si toho vážím. Asi bych šel pěšky na to Slovensko. Já mám mikrofon. Aha, ok, tak to tam dej. Dobrý, máme dojezd z Brna, ještě 3 hodiny 42 minut, takže na to šlápneme, až aspoň si ten gala večer. A no. Ještě, že jsme jeli přes Brno, že, Pepi? 100%, to je taková hrozná zkratka, no. Jsem mohl nasednout pohodlně, 10 minut od baráku a vy jste tady 1,5 hodiny stáli v koloně na D1. Tak nějak, no. Chtěli jsme natočit tu kolonu, ale měl jsem takový nervy, jsme to radši tam nedali. A frčíme, ať to stíháme aspoň nějak rozumně a budeme se natáčet z té jízdy a tak. Budeme natáčet řidiče, který jdou jako kokoti. Jo. Nebo ženy za volantem. Kámo, Auta bez řidiče. Tak to bys viděl, kámo, ti moje mrdlo. Vlastně jeden nás objíždí zleva, druhý zprava. Kámo, no, to pak ti řekneme. Dobrý. Tak jo, tak uvidíme se na místě a bomby, os. Přátelé, tak už jsme na Slovensku, konkrétně v Bratislavě. Pane řidič, jak se zatím cítíš? Ne, to je docela jako dobrý, no, akorát ještě tady už koukám, že ještě zhruba 2,5 hodiny. Tady mi svítí do telefonu totálně světlo a nevidím ani nic, aby se furt otáčet. Tak je takový luxus, no. Luxus. Akorát si říkám, že místo toho, abychom jeli 6,5 sem, 6,5 zpátky, tak jsme se kramuli do Chorvatska za holkama. Kurde, no. A vzadu máme stopaře, který hraje šachy. Jak se cítíš ty? Co já jsem chtěl jít do Krakova, do Polska. Jedeme do Krakova, do Polska, že jo? 100%. Jo, jeden. Jo? Jo. Je to v pohodě, jo? Tak jo. Je to Já pohodě. právě myslel, že se do Polska nejde přes Bratislavu. My jedeme vlastní cestou. OK. Takže, tak jo. Prostě cesta je cíl, jak by řekl Tverna. Cesta je cíl. Cesta je cíl. našich pracovali Slovensko. Očina moja, krásná si akorát. Co? Stojíme tady v koloně. Dojezd k benzince je dlouhý jak piča. Doufám, že nám nedojde benzín skurvenej. Vážení, právě jsme zabočili na odpočívadlo na benzínku dotankovat, protože už jsme mysleli, že normálně někde stvrdnem, protože jsme měli dojezd nějakých 50 kilometrů. Takže teď v tuhle chvíli tankujeme. Tady vidíte hlava Pokémon a Dacia Duster. Jaký máš názor tady na to auto? Na auto? Auto, no. Kámo, super, jede to úplně neskutečně. Jakože ve chvíli, kdy ten výfuk řval takovým způsobem, tak jsem si myslel, že to pálíme třeba 190, ale ono to bylo 120. Každopádně výfuk ve stylu, ale potřebujeme to trošku dát do pucu, protože potřebujeme, aby Pepa dobře viděl, aby nás zavezl tam, kam potřebujeme. Vyjádři se k tomu. K čemu? Co řek? Já jsem moc neslyšel, naštěstí. To je jedno, tak k tomu dojezdu. Dojezdy mám já dneska. Já jsem to měl pod kontrolou, úplně. V tuhle chvíli nám zbývá nějakou hodinku necelou do Lučence na naší finální destinaci, takže se tam s náma za chvíli budete podívat. Čau. Krása, řekl
se přibližuje, ta pičovina? Zkus displejem. Se možná nepřibližuje, kámo. No, ten čurák, no. A to se... Co se nepřibližuje. Tam je... Taky dva piče technologičtí mágové. Počkej. Chci je. Tak Pepi, In Big City Live. Big City Live. to jsme to přijeli. Nevím, kámo, my tam v Maďarsku. Hele, ukazuje mi to 650 metrů do haly. Teď mám tady krásnou tašku od Michala. Budeme tady všichni natáčet, tak ať nejsem jediný trapák. A tak. To bys tomu řekl. A tady kameramanis. Nevím, teďka půjdeme, dostaneme nějaké akreditačky a půjdeme do haly. Doufám teda, že se tam dostaneme, že nás nevidí. A víš, kudy jdeme, Pepi? Doprava. OK. Chlapci, co natáčate? Vlog, jedeme na halu. Na gala večer. Night of Gladiators. Jo. Jasné. Chceš něco říct, jdeš taky? Chceš být taky ve videjku, Chceš taky ve kámo? videu? OK. Zdar. Čau. Umíš se prát? Jo, umím. Umíš? 1 až 10. Kolik lidí třeba si myslíš, že bys jako dokázal přeprat? Jak dobře se umíš prát podle mě od 1 do 10? 8, taký Osm? som boxoval do 15 rokov. OK. Som boxoval. Som bol majster Slovenska. Máš tady Slovenska v boxu. Zastínoval bys nám tady? Kľudne. OK, tak pojďme na to. Chlopíči. OK. Je to furt tam, Máš to sobě, kámo. je to furt tam, jak se jmenuješ, kámo? Láco. Láco, OK, tak se vidíme na hale? Jo, vidíme sa. OK, Čau. OK, bomba. Tak se měj, kámo, zatím zdar, čau. Jak po piči, no. Se blížíme k hale. Co je v plánu teďka vlastně? Teď dostaneme akreditačky. OK, pak budou tam nějaký chlebíčky? Bude tam nějaký raut? Nevím, kámo. Je tam pro nás připravený nějaký raut, kurva, aspoň? Jako pro mě určitě, ale Když pro tebe už. určitě ne. Ty vole, tak já jsem taky jel těch 6 hodin, víš co, jako. Ne, Dobře, tak 4. Jsem ti umýval okno, pičo, tak samozřejmě tam musí být chlebíček i pro mě, vole. A navíc do Michalovi jako do rohu, takže To je pravda. kurva, A on jde taky ale do rohu všem, kámo. ne asi. A ne. Hlavně taková jako návštěva prostě z Brna sen tak nevidí, takže určitě tam ne. musí být chlebíček. Dobrý den, krásný den. Jak to vtipujeme, umřeme. Hej, kámo, další Pokémon, ty vole. Další Pokémon? Gandalf šedý, kámo. Tak co, pane navigátor? Chtěl jsem říct, že bychom měli doprava asi pravděpodobně. Jo? Já už nevím, kámo, to je tak debilně, jako ty mapy jsou tak debilně udělaný, že já prostě nevím. A taky se máme kolobuzeran s tím. S tou taštičkou? Není moc Vytažený ponožky, kámo. fajn. Ale tak to je svek. Takzvaně až jsme za šli, koule, ne? takzvaně. Kum. Že já jsem na kluky, víš, a to by to někdo věděl, tak to je špatný. OK. Může být, vole. No, my tady máme mít jako akreditačky. My jsme tým, pres, všechno dohromady. Já nevím, co my jsme všechno možný. Pohodě. Lebo toto je hlavný stup, ale veď se dostat sad je lepší VIP, lebo Jo, tam, jo. tam je tribuna všetko. OK, díky, super. Díky, super. My jsme kdo? Já jsem manažer. Pres, lomeno management, všechno lomeno tým, lomeno roh. Lomeno matchmaking, lomeno... Lomeno videomaker. Lomeno fotografie. My jsme jako všechno, My jsme Ale vlastně nic, vole. Vlastně my jsme všechno a vlastně nic. Tady. Kámo, Nazdar. Legenda, čau. Kámo. Čau, borci. Čau. Čau. To je dobrý nákup, mandariky, kámo. stylu. Jak to vidíš? Perfektně. Jo? Cítíš se? Teď vám řeknu můj úplně nejvíc geniální plán, co jsem tady udělal. Prostě, jo, mě úplně strašně sralo, nebo znervozňovalo, že tam nebyla na pokoji váha, nebo na hotelu váha den dopředu. Takže jsem nevěděl, jestli moje váha váží stejně, jako ta jejich váha bude. Furt jsem z toho byl nervní, jak to udělám. Tak jsem pak udělal to, že jsem ráno prostě šel do sauny, kde úplně všichni saunovali a všem jsem nakezel, že moje váha je skalibrovaná. Takže všichni tady dělali váhu podle mojí váhy. Takže jsem věděl, že když nenavážím, protože jejich váha váží blbě, tak nenaváží nikdo, takže budou muset uznat tu mou váhu jako pravou. Co ty dal Vltavovi, no? Všem, počul.
Jako všichni, kdo tam byli, tak prostě vážili podle mojí váhy. Ať nám je, vole. Predikce? Predikce na zápas. No. Asi bych to nejspíš viděl na TKO, na zemi, druhý nebo třetí kolo. V prvním kole si nemyslím, ale v druhém nebo třetím to bude. OK, co říkáš na soupeře? Tak s Erikem je upřímně nepříjemný soupeřit, protože ho vnímám jako kamaráda a hlavně už to asi 4 roky, když jsem ho poprvé viděl, když jsme spolu zápasili na Ofaslemu, jakože jsme byli na stejném turnaji, já jsem po zápase ho sledoval, on byl takový mladý kluk, ještě bylo vidět, že neměl moc techniky, ale měl velký ten zápal boje a velkou chtíč a strašně se mi to líbilo. Od té doby jsme si sem tam i napsali a považuji ho jako kamaráda, mám k němu velký respekt. Teď bohužel ho budu muset na pár sekund separovat od vědomí, ale na mým respektu k němu to nic nezmění. Tak cítim sa akože veľmi dobre pred týmto fightom. Konečne nejaký MMA fight. Teraz som mal vlastne iba postojárske fighty, to Kráľ ulice, alebo som bol ešte na Kickbox lige. Takže konečne mám šancu ukázať vlastne, ako som sa zlepšil a konečne mám na to supera ready. Takže let's go, ideme si po výhru. Nice. Jak budeš oslavovat? Tak ideme na svadbu po zápase môjho stand-up coacha, takže tam to nejako oslavíme, no. Bude to pažba. OK. Jak vypadá taková pařba v tvým podání? Brácho, to nechceš vedieť? ale všetko chill. Teraz už s kľudom, hej, už to nemôžem nejako preháňať, takže teraz chill. OK. Oblíbené jídlo? Všetko, brácho, všetko. Po zápase? Kdybys to řekl celou větu, jakože po zápase mám nejradši třeba toto? Tak po zápase mám asi najradšej, že rezne od mojej babičky. To sú akože topka. A taková ta jako guilty pleasure, to, co si dáš i jako ne jenom jako po zápase, ale občas, že ti jako ujede trošku, jo, ta chuť někam, nějaký dortíky nebo čokolády, nebo na čem si jako ujíždíš. Tak asi najradšej, čo mám, tak lávový koláčik, to je, že top. Lávový? Yes. To vlastne troška si vieš, s lyžičkou alebo s vidličkou troška si odobereš, víš, a hneď ti tam aj more čokoláda vytečie a je. OK, za mě nice, super. Díky. OK, díky chlapci. Ať se daří zatím. Yes. Problémy sú bojovníci a robia všetko preto, aby tomu chlapcovi pomáhali, aby sa zlepšil ten jeho život a celá tá vlastne rehabilitačná časť. Takže ak môžete pomôcť aj tým malým príspevkom, budeme veľmi radi. Roxana Jadlovou pomáha, ale hlavne máme ľudí v bojových športoch. Nás už čaká nástup bojovníkov, ktorí si o malú chvíľu budete môcť spoločne s nami vykonať. Začína Roxana Jadlová na Lučenci práve teraz.
Přátelé, gala večer v Lučenci máme za sebou. Mám asi 200 giga videí a fotek z celého gala večeru. Dostal jsem tu průkazku a mohl jsem přímo až do klece, takže jsem pořídil ty nejlepší fotografie a co ještě líp, tak poslední zápas byl veterán UFC Jeremy Kimball, se kterým jsme měli tu možnost pokecat, vyfotit se a udělat mu nějaký videjka, fotky, takže úplně super hodnotím ten výlet 11 z 10. Těším se, až ty fotky a videa uvidíte taky. Každopádně to nic nemění na tom, že je 11 večer a nás čeká ještě 6hodinová cesta z Lučence do Náchoda, takže možná už budu něco editovat a něco vám ukážu už teď, a nebo to prostě jenom zalomím a budu chrápat. Přátelé, kamarádi, jsou 4 hodiny ráno, my jsme právě 3:37. My jsme právě dorazili do Brna. Já jsem si dal hodinku Spinks. Jsme vidět, jo? Josef se vychrápal na hodinku. Nechali jsme řídit Michala. Míša řídil, Míšu jsme právě vysadili. Jo, tam je čurá. Tam je čůra, teď se s ním ještě rozloučíme. Míšo, jak hodnotíš ten vejlet? Super, kolik je hodin? 4 ráno? 4 ráno. 4 ráno jsme v Brně, sluníčko vychází. Vy, nebo vám bude po cestě do Náchoda hezky svítit sluníčko na cestu. Cesta byla dobrá, ty vole. Cesta byla pěkná, ale dlouhá. Doufám, že Lučenec už dlouho nenavštívíme. Nám zbývají ještě 2 hodiny. 2,5 hodiny domů. A když to je v pohodě, já jsem si dal spáneček. Myslím, že dáme ještě jednu asi benzínu nějakou, pak ještě dáme cestou. Ne, už jedem domů. More ne, já si budu třeba ještě na pauzinku asi. Už jedem domů. Ser na pauzu si pak dáš doma. Ne, já vůbec. Takže serus, mějte se fanfárovo. Vážení, Počkej, ještě jdu znova. No tak teďka draj. vážení, je 6 ráno a my právě přijíždíme kam? Domů! Neuvěřitelný. Dali jsme to. Ukaž, jak je světlo, kámo. Já už nemůžu ani odlepit oči. Světlo extrém. Takže my děkujeme, že jste to s náma dokoukali. Ještě nedáme na mě. Snad z toho vlogu něco bude, my on dělám mega záběru. A jsme snad se vám trošku přiblížili moji práci kluků, práci v šatnách, práci před zápasem, něco během těch zápasů. Dneska se odvážíme, řeknu 3 výhry. Když počítám ještě Jeremyho, se kterým jsem vlastně spolupracuju taky nějakým způsobem, když to není vyloženě úplně můj klient. A vezmeme si jednu prohru těsnou, kdy Míša Vodák bohužel prohrál, ale za mě super zkušenost, velmi těžký zápas, jsem nerovným soupeřem, takže za mě super, jsem spokojený, jako Milonosovi za tenhle vejlet a vidíme se někdy příště. Češť! Zdar!